Já jsem Daniel a dnes tu opět máme mobilní hru jménem Paco 2. Je to dost dobrá hra podle mě, já už jsem ji chvíli hrál a je to vlastně o tom, že máme auto nebo dodávku, máme na městě jiný auta a vlastně utíkáme před policajtama a tím se vlastně jako vyděláváme. Sedí s námi ještě jeden spolujezdec, který po nich je vlastně jako sílí, což je hodně dobrý. A jinak byl ještě jeden díl téhle hry, který se jmenoval Pakou, prostě Pakou. Nebylo to bez žádného názvu, prostě bylo to Pakou One. A to bylo něco podobného, jenže to vlastně bylo jako starší. Tohle to je jako nová hra. A já bych řekl, že už se můžeme jít pustit do té hry. Tak, tady máme... No, tam jsme měli počkat, back. Tady máme dvě auta, mám tady tohle sedana a tady vana, no to dodávku, omlouvám se. Tady pak máme různý auta ještě, jo, tady prostě spoustu aut, jak můžete vidět. A pak už je stojí jako peníze, já jsem už tohleto chvíli tak hrál, to jsem říkal. Jo a tady mám nějaký peníze, mám 7332. Tohle třeba to nejméně drahý stojí, ježiš, to je docela drahý. No to stojí 115 tisíc, asi jo. No. Jo, a tak dáme si třeba, zkusíme tohle sedana, to jsem ještě neskoušel. Tady pak už máme různý tratě a ostatní taky stojí peníze. Tohle to vypadá docela dobře, ale my máme vlastně jenom tuhle tu teďka. A takže si jdeme pustit do té tratě. Jo, tady je nějaký zdržování, to přeskočíme. Dáme jako takhle z L-ko a R-ko, jako jak se zatáčí a tak, jako doprava, doleva. A jo, tady už to máme a tady vlastně máme šipečku, kde máme vyzvednout ty vězně, které jako vlastně jsou s námi. A oni mají nějaký peníze, no, já nevím, jak se s ním dostat. A vlastně to Pakou jedna, To byla taková jiná hra, to vlastně tam nebylo žádný vězně, to už se tam prostě rovnou, to bylo o dost menší světy a vlastně tam se jenom jelo, no, ujíždilo před policajtama. Jo, tady už je máme. Jo, a teďka tady se nám přibylo $2000. Jo, a tady už po nich se vlastně střílí, jo. Teďka máme dojet Townlands, tady to je. Nevím, jestli tohle to přežiju. Jo, dobrý. Jo, a tady první, to první místo, jako kam jsme měli dojet. První místo z těch 22. A já zatím mám zdal nějak 3 nebo tak. Protože to taky hraju tak 5 minut. Jsem to jako našel na Offcourt Play. Jo, jinak tahle ta hra je... Na Offcourt Play, no pro Androidy i pro iOS, takže to najdete i na tom Offcourt Play a i na tom od iOS, teďka nevím, jak se to jmenuje, asi Store nebo něco takového, ale já teďka si vůbec nejsem jak jak se to jmenuje. Když tak, asi vy víte, jestli máte někdo z vás iPhone a já mám třeba Android, tak asi víte, jak se to jmenuje, ale můžete vám normálně najít, jmenuje se teda Pakou 2, tu. Jo a teďka hodíme, takže nevím, jestli ještě nikam dojedem. To asi není zrovna nejlepší. Jo, tady máme teďka druhý. Jo, a už jsme zase nový. Teďka se nám to může opravit, počkat. Guns, jo. Asi nějaký. Jo, že vybouchly, chápu. Jo, teďka tady jsou další, kolik dostaneme. $2500. Teď to vezmeme tady. Šup, šup, šup. Jo, a jinak myslím, že tahle ta hra je i jako na počítač, že se to můžete stáhnout i jako na počítači. A teďka si vůbec nejsem jistý, já jsem se ještě díval jako tak na YouTube. Ne. No a díval jsem se teda na YouTube, na to YouTube. A viděl jsem tam teda ty různé věci, že to ještě takhle je i na počítač a tak. Jo a dáme si to ještě jednou. Jo, teď když zastavíme, tak se nám tam vlastně nějaký peníze dej. Tak počkat, 3, 2, 1, stop. Dostali jsme 4353, nebo nevím. Jo, 53, dobrý. Tak dáme si to ještě jednou. Načí se. Jo, dobrý. Tak jo, tak jedeme vykrát dát banky. Jinak tahle ta hra mě jako fakt dost začala bavit. Já jsem si říkal, tak jako pakout, jako ten první díl, mě zase tak extra jako nebavil, ale hrál jsem ho prostě. A je zase tak moc mě to nebavilo, jako tohleto. Ale tak jsem si říkal, no jak to zkusím, no. A tak jsem to tak jako stáhnul a zkusil jsem to a říkal jsem si, ty jak to mě baví, no. To musím natočit. Tak jsem to teda natočil, no. Tak to bylo teda dost trapný. Já tady melu a nedávám vůbec pozor a hnedka vybouchnu, no.
to se nic nemůžu vydělat. Jo, 3 002 dolary. $3 002. A jak se domů řekne. Jo, tak dám si to ještě jednou, tohle to bylo dost trapné. A... O, to jsou hnedka tady, na benzíně, ne? Jo. No, nevím. A vlastně tady je hrozně ještě moc světu. A pak tady jsou i spoustu aut, to už jsem říkal. A jestli byste chtěli další díl z této hry, tak bych byl rád, abyste tady dali, no, aby byl druhý díl, tak tady dejte aspoň 5 lajků. Zkusíme to, jo? OK. Ne. Sakadu. Ne. Ach jo, mně to moc nejde, tahle hra. O, $100. Jo, jedem. Jo, a jinak tady takhle máme turbo, ale já to moc nemám rád, počkat. To je vezmu. Takovýhle turbo. A ono to totiž hrozně zatáčí, že to vlastně to turbo dáš. No, ten boost a... No, turbo. A ono to vlastně jasně jako samo se to ovládat a vlastně to samo úplně zatáčí. Počkat, jen tady to zkusím zbourat. Jo, zboural jsem to. Jo, ale vlastně nahoře se nám ukazují, kolik jich máme. A já postupně můžu i z toho auta vypadnout, že třeba když nás nabůraj, myslím, tak nám třeba pár upadne, myslím, no jako vypadne z toho auta. Oh, dejte se mě, já dám dobře na ved. Tyhle ty taky, tyhle tam už hoří. Ty se pěkně srazily. Ani ty vlastně ty policajti, když vy zastavíte, tak myslím, že taky zastaví, ale nejsem si jistý. Ne. Jo, a jinak se zastaví tím, že zmáčknete i zatáčení doprava i doleva a tím vlastně pojedete jako pospátku, nebo jako zastavíte prostě. Ne, co to děláš? Já jsem tam nějak divně zasekli. Ou, já jsem vyjel. Jak se to mohlo stát? To byl zázrak, lidi. Jak se mi to povedlo? Ale celá dost bych potřeboval opravu. Od nikoho. Jo, dobrý. No, jedno HPčko. Jo, to je vlastně docela dobrý. Užitečné. Jo, to měla ty dřevěný závory, nebo co to je. Ne závory, já taky nevím, jak se tomu říká. A ne, doháje. Ach jo, spadli jsme, no. Dáme si to ještě jednou. A asi i naposled. Jo, už máme 17 000, to je dobrý. Teď. 2347. OK. Dáme si to ještě jednou a pak se kouknem na nějaký auta. Nebo tratě, ale se na něco vůbec máme. A rád bych si koupil tu druhou trať, jak tam byla, ten les, nebo co to bylo. Ale to bych vám pak ukázal až v druhém díle, jestli byste chtěli teda. Jo, hnedka tady jsou prostě, hnedka se tady objeví, velmi reálné. A jinak tohleto má i o dost hezčí grafiku, než to pakou, jako první díl. To mělo úplně jinou grafiku, to prostě bylo, jako bylo to takový ošklivější, ale nebylo to zase tak ošklivý, ale bylo to prostě taková jiná grafika. Tohle to má fakt hezkou grafiku. Doporučuji tuhle hru. Jo, dobrý, jsme opravený. Jo, vyhráli jsme loterii, $500. To je dost, jako, kdyby to bylo v pravém jako světě, tak $500 to je aspoň tak 20 000 korun českých, bych řekl. No, nevím, jestli to říkám přesně, když člověk si to můžete vykalkovat, ale se vás to nějak zajímá, ale jo, je to dobře, dobrý. Jde to zbourat? Jo.
Mě to hodně baví, tak si to budu dát pořád. Ne, dojď tam a vyzvedni je. Ne, to tam jen tak stojí, no. Dobrý, no, tak to dostanem kolik. Stop. Ne, to je dost málo. Pek. Tak, chytej tenhle ten sedan, to jsme teďka zkoušeli, pak chytej tenhle ten minivan. No, minivan, asi minivan, no, van. To je taková dodávka, to je taky dost dobrá, já jsem s ní jezdil jenom ze začátku. Tady jako má speed, tady gun, pistol, HPčka 4, 3 HPčka, a tohle to je třeba o dost rychlejší než tohle. A má to taky gun, pistol. Shootgunu, jako brokovnici, tohle to má. A ten stojí, jo, ten stojí 115 000 dolarů asi. Jo. Tohle stojí stejně, ale tohle to už ne. Tohle je jak rychlý? Tohle to je rychlejší. Elčet. Tohle to neznám, Heavy Pistol. A tak jo, dobře, já mám tohle bana. A tahle trať stojí 232 tisíc dolarů asi. No počkat, ne, 23 tisíc dolarů, dobrý. Myslím, počkej. Ne, 232, no. To je pěkně drahý. Je tady teda něco méně drahý, jo? Ne. Jak vypadá tohle? Tady vždycky to dáte to vlastně takhle ukázaný, což mi dost líbí, no. Jo, na to nemám, no. Bohužel. Tak, jinak tohle to asi pro tohle video bude všechno. Pokud se vám video líbilo, budu dát za každý like. A jak jsem si dál řekl, budu dát, když tady bude 5 lajků, tak bude druhý díl z téhletý hry. A takže zatím čau!